Ahoj, Broňa, Borderlands. Borderlands budu hrát trochu jinak než Skyrim, co se ukládání týče, protože jak už, vy se vždycky vlastně objevíte u nejbližšího New Station. To znamená, nemůžete skončit někde uprostřed mise, protože by vás to hodilo prakticky na začátek. A navíc vždycky se všichni nepřátelé obnoví. To znamená, byste došli někam doprostřed mise, tam byste něco udělali. A nebo tam byste to prostě skončili a objevili byste se na začátku nějakého New Station a všichni nepřátelé, kteří jste mezi tím pobyli, vlastně by se obnovili znova. A takže budu hrát díl. Uvidíme, jak to bude a pak se pokusím ty videa rozdělit. Takže bude to trochu jiný. Že bych se vždycky vítal úvodní obrazovku a loučil exitem. Vidíte, skutečně se všichni obnovili. Takže naším dalším úkolem, který jsme dostali s Mordekajem, je navštívit nového místního, který se jmenuje TK Baha. Mimochodem to červený, co vidíte dole na radaru, předpokládám, že snad nemusím moc vysvětlovat, ale to jsou nepřátelé. Myslím, že ještě půjde. Ještě, že mám tak špatnou muž. Nemyslel, že říká, že se vdáváš, Čeče. To tak nevypadalo teda. Ještě někde? Asi bandita. Critical hit opravdu stojí za to. Navíc ono se objeví všechno, nebo obnoví se všechno, včetně třeba červených truhel, nebo i dalších truhlic. A to znamená, kdybych šel zpátky tam, tam už jsou zase znova ty banditi. Jak jsem jich měl 8 zabít, tak se obnovily i ty banditi, i ty truhly. Jinak samozřejmě truhly se jen tak neobnovujou. Nepřátelé ano, ty se obnovujou i v průběhu hry, ale truhly ne. A to by vysloveně nebylo fér, kdybych si každých 20 minut šel podívat, jestli je něco dobrýho, novýho v truhle. TK Baha. You! One more step and it'll be your last! You should have seen the look on your face! No, I'm not. No? I love you. I wish you stayed. Mostly, anyways. Takže máme pro Kaye najít jídlo, který mu ukradli. Ještě mu to tady vyberu trochu. Jak jsme vůbec, nebo jak jsme na tom s tou challenge? Na zabíjení snajprovkou. One shot, one kill. Ještě pět.
ještě 4. Tyhle dva a mělo by se mi objevit, že jsem dokončil challenge. Ale teď jsem mířil na oba dva skoro najednou. Už to bude chtít opravdu nějakou. Nějakou lepší snajprovku. Ještě není mrtvej. Nějak v první řadě za chvilku dojdu náboje. Ještě pár takových šikovných střel. Ten rozptyl, když nemířím, je... No vida. Vidíte, challenge completed, one shoot, one kill. Získal jsem 1000 zkušeností. A postoupil jsem na další úroveň. To znamená repeater nebo SMG. Zkusíme ten repeater. Tam je taky challenge na zase 50 zabití pistolí. Tady je první jídlo pro TKE. Už jsem taky vzal. Tady jsou zbylí dvě. Tady by se samozřejmě mnohem víc hodilo to SMG. Ten samopal, ale... Když už jsem začal s tou pistolí, když já bych s tou pistolí mohl počkat na tu lepší. Já v rámci jednoho questu, ke kterému už není tak daleko, získám mnohem lepší repeater. No tady jsou zbylý dvě jídla. Když se podívám, vidíte one shot, one kill hotovej. A teď tuším, jedu teda ratatat.
hlavně na nic nezapomenout, každá korunka se hodí. Tikej. Mám si jít koupit granát. Jo, jsem na pátý úrovni. Vidíte vlevo, že mi bliká nová ikonka. Každá z těch postav, jak jsem si na začátku vybíral ty postavy, každá z těch postav má nějakou speciální dovednost. Mordechaj má... ptáka s názvem Bloodwing, který ho můžete vlastně vyslat. A on zaútočí na to, co je v jeho dosahu. A na základě tady těch dovedností můžete následně Mordechaje vylepšovat. Ať už třeba přímo Bloodwinga, zlepšovat mu sílu, nebo snajprovku, lepší střelbu snajprovkou. Já půjdu zatím vylepšovat Bloodwinga. Vždycky musíte do každé úrovně dát 5 bodů, abyste mohli postoupit na další. Nebo respektive tady na tu potřebujete dát 5 bodů, tady na tu potřebujete dát někam 10 bodů, to znamená teoreticky já můžu dát 5 bodů sem, 5 bodů sem, což je dohromady 10 a už se dostanu na třetí. Ale já půjdu takhle nějak postupně. Tady by mohly být nějaký skegové, to znamená, já ho rovnou ukážu. Vidíte, zaútočí. A pokud na to má sílu, pokud na to Bloodwing má sílu, tak nepřítele zabije, nebo minimálně mu ubere nějaký zdraví. Postupem času budu dělat čím dál tím silnějšího. A dokonce mu dám potom... Dokonce mu potom dám i možnost, aby byl schopen útočit na víc nepřátel najednou. Až tuším, že mám. Kde jsi? Až tuším, že maximálně na 6. Na jednoho normálně umí a potom v rámci těch 5 bodů, ale to je až tady dole, aby uměl zvládl útočit na víc cílů na jednou. Pak je to masakr, pak vypustíte Bloodwinga. Samozřejmě zase budu mít postupem času čím dál tím těžší nepřátelé, takže... Ono to nebude až tak jednoduchý, ale dost pomůže. Tak, mám si koupit granát. Midget. To je jak střílet do dětí. Když už se mi to vlastně tady všechno obnovilo. To znamená, že se mi obnovila i tady ta truhla s nábojema. Tak, otevřelo se u Markuse, jak říkal, mám si u něj koupit granát. Nejdřív mu to zase tady všechno vyberu. Já mám asi všeho plno. Takže tady je automat, kde se dají koupit náboje.
do zbraní, granáty si nějaký rovnou koupím. A potom i vylepšení na náboje, abych mohl mít víc nábojů. Zatím jich můžu mít maximálně třeba 360 pro, teď si nejsem jist, co to je SMG, ale můžu to zvednout. A tady jsou nějaký mody pro granáty, ale to vysvětlím, až si nějaký pořídím. Vpravo dole nad počtem nábojů vidíte teďka, že mám vlastně i ty tři granáty, které jsem si koupil. Kupujete náboje vždycky po nějakém počtu i granáty. A tohle je... Tohle je obrazovka s... tohle je automat, kde se dají kupovat zbraně. Vždycky tam je... Wow, tohle by se mi líbilo. Vždycky tam je nějaká special zbraň, ale na tu nemám peníze. Nebo pak jsou tady nějaký další. A co prodám mimochodem? Nic. Já zatím tady nic nebudu kupovat, i když scope trifle, ta vypadá hodně dobře. Recoil reduction, zranění jako blázen, ale potřebuju 7. No já s ní zatím počkám. Útočnou pušku zatím s ní počkám. Granáty jsem koupil. Kam to mám jít vrátit? K TKovi předpokládám ten úkol. Takže zpátky k TKovi. Když mě by se hodila nějaká útočná... No, já tam stejně zemřu. Čeká mě smrt. Prvního většího bose, který se jmenuje Nine Toes, tomu teď zabijím bandity vlastně, tak tam pravidelně umřu. Hey, newcomer. I've been looking for you. No, a to je ono. Zabít bose jménem Nine Toes. Mám zničit barikády, objevit uschované zbraně a potom zabít Nintouse. Ty uschovaných zbraně bude zrovna ten pěkný repeater, na který se těším. Ladyfinger se jmenuje. No, ale nemá optický zaměřovač a má docela velký rozptyl, když to zmáčknu a pouští to automaticky. Tady jsou taky nějaký skegové. Mimochodem, kam jdu? Jdu jakoby mimo do nový mapy. No teď jsem v Arid Badlands a jdu do nový mapy. Skag Gully. Ještě někdo? Ne. Granátů mám dost. Respektive můžu mít zatím maximálně 3. Odbouchnout barikádu. Hurátu Skag Gully. Takže já se tady rozloučím.
a v dalším díle budu pokračovat dál. Ahoj.